Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme první díl ze hry Clash Royale. Rozhodl jsem se, že to natočím, protože hra mě začíná hodně bavit. Jakože já jako tenhle účet, hrál jsem CR-ko, já nevím, já jsem ho začal hrát dva, tři roky zpátky, nějak tak. A teď jsem si asi, já nevím, dva měsíce zpátky založil nový účet. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak asi víte cca, co mám za karty, teda hlavně o legendách se tam zmiňuji, dávám tam příspěvky. A včera, no pro vás to bude, já nevím, předevčírem, tak prostě z mé reality včera jsem tam dával příspěvek, kde jsem z questu otevíral Mega Lighting Chest. Chtěl jsem lávu a tu jsem taky dostal. Pokud mě nesledujete na Instagramu nebo prostě nemáte Instagram, tak hned na první pokus mi padla láva. Vím, že podle spousty lidí láva je slabota, ale já ji prostě potřeboval do deku, teda žádný lávadek jsem nemohl hrát bez lávy logicky, ale vždy jsem si chtěl zkusit lávadek a teď čekám ještě na najdvičku, protože ta se tam sice nehraje, ale vždy to byla jedna z mých nejoblíbenějších karet a jako chci hrát takový láva najdvič deck, jo? Takže tak. A ukážu vám, jak se mi zatím daří s tímhle paprčic. Jak se mi zatím daří s tímhle deckem. Jinak doporučuji plnit questy, které nejsou třeba Let's Battles nebo tak v 2v2, protože já to dělám třeba tak, že když mám třeba play 50 rare cards, tak si udělám full rare deck, jo, a hraju 2v2, abych nepřišel o pohárky. A jedna výhra, pak prohra, výhra. Jo, to jsou zatím moje všechny battly s lávadekem. A asi to nebudeme zdržovat, jdeme na to. Dáme si asi dvě, možná tři hry, podle toho, jak budou dlouhé. Nechci totiž to video dělat moc dlouhé, aby to nebylo složité na edit, protože CR-ko jako mohlo vyjít video už o hodně dřív, ale je tam jeden velký problém a to je ten, že to je hra na výšku, jo, to je zrovna věc, která mi strašně vadí. Takže aby to nevypadalo jako, že to editovalo malý děcko, což jako v podstatě malý děcko jsem. No, nebo minimálně se tak někdy chovám, jo. On má Mega Knighta. Já ho mám taky, kamaráde. A ještě mám Magic Archera, kdyby vás to zajímalo, jo, tyhle tři legendy mám. Magic Archer mi padl z Crown Chestky. Počkej, nemám já víc těch legend? Hej, já si seriózně nejsem jistý, kolik mám legend. Sakra, to je prr. Takhle. Mega Knight mi padl z Legendary Chestky v 6. aréně. Jak tam máte, jakby v tom Trophy Roadu. Já nevím, jak se to jmenuje tady úplně. A pak mi Magic Archer padl z Crown Chestky. A jo, Electrovizard! Na něho jsem zapomněl, ještě Electrovizarda mám. Jo, on má taky Magic Archera, jak na to koukám, no. Ne, ten balon to malem doletěl, no, nakonec z toho nic nebylo. Proti Hunterovi se podle mě docela v pohodě brání. On moc velký damage nedává, já jsem ho nikdy neměl nějak rád. Možná by přišla teď ta chvíle, kdy poprvé vysadíme, ne, nevysadíme lávu. Potřebujeme skantrovat toho Mega Knighta. Oh no. Sakra, Wallbreakers si dali hity, takže blbý. Teďka si počkám, co se tam bude dít, ale zase nechci přetíkat, takže na druhou stranu hodím lávu. Skantrovali mi to nož. Dáme tam mušketu. Jo, jinak kdybyste se ptali a říkali si, že já si neznám lávadeky, že se tam vůbec nehraje mušketa ani... Dáme balón láva, okej? Okay?
že se tam nehraje Mušketa ani Dark Prince, tak já vím, já nehraju přímo Lávadek, jo, já jsem si chtěl, mým základem bylo, aby to bylo aspoň podobné Lávadeku, takže aby tam byla lava, balon, tombstone, minioni, Betty, jo, takové ty klasické, co se tam prostě hrajou pořád, a pak jsem si tam dal spoustu jen tak jakože, které jsem tam chtěla, myslím si, že nehrajou tam vůbec špatně, sakra. No je. Tak dělejte. Prčic, kamo, ne, ne! To ne! Proč není ta láva rychlejší? Dobré, no, moje druhá prohra s tímhle deckem, no, škoda. Jo, jinak možná jste si všimli už, ale v questu mám teď momentálně legendary čestku, jo. Jdeme další hru rovnou. Sedmý level, sakra. To bude těžké proti sedmému levelu. Nechápu ty lidi, kteří, když jsou třeba desátý level a potkají potkají třeba šestý level, tak se mu takhle vysmívají, jo, tak jako, nechápu je, protože dost možná jsou lepší než oni, protože s malým levelem se dostat do tak vysoké arény, jako to je docela masakr, jo. Jako, já mám pocit, že jsem je docela dobrý, já jsem se taky dostal asi s kolikátým, s šestým levelem do desáté arény, nebo jedenácté, nevím. Já osmý level nemám tak dlouho, jo, já jsem se na něho strašně těšil, až budu moct hrát Clan War, Challenge a podobně. A hlavně taky, až budu mít více XPček, že, jakože myslím tím hápek na towerce, větší damage a tak. Já si budu přetíkat chvíli, teď tu hodím, ne, dobré, neměl jsem tam házet balon. Tombstone si, no hele, já tu dám ten Tombstone, stejně máme Skarmu na counter, takže dám tam ten Tombstone. OK, no. Mušketel nám zkontroloval. Já jsem tam toho Dark Prince nemusel dávat. Tím, jak ta Valkyra by šla po těch skeletonech, ta verka by si s ním možná poradila. Dáme tu mušketu. Mušketa versus mušketa. Jako to, že to nehraje úplně dlouho, můžete vidět i po levelech mých karet, jo. Já mám pořád za to už říkat brawlerů. Když jsem začínal brawl, tak jsem tam pořád říkal karty. A teďka říkám brauleři, jo. Jako je to takový nezvyk říkat karty, jo, když teď po delší době, ne po delší době. Já se Erko nehraju tak moc aktivně, ale teď jak mám Lávadek, tak si myslím, že budu. A jo, to jsem chtěl taky říct. Ani z Clash Royale, ani z druhého účtu na Brawl Stars jsem se rozhodl, že yes, tower down. Že doufám, že jdu dobře slyšet, že to moc neřve ta hra. Tak jsem se rozhodl, že bude to vycházet neomezeně, jo, nebude to určitý datum, jo, jako ne datum, prostě den v týdnu. O, toho Wizarda, ten Wizard byl větší nebezpečí. No, tak jako, musíme to ubránit, posledních 15 vteřin. Dáme tam Skarmu, ta je zdrží. Hlavně ta mušketa bude moc, tyjo, jo, dobrý, v pohodě. Tohle je můj krásný emote, tady, jako ono se to moc nevyplácí, jo, ale podle mě je nejlepší zrovna v Clash Royale. Za ty gemy kupovat emoty, protože jako, nevím proč úplně si to myslím, ale, hele jo, jdeme ještě třetí hru, byli bychom, o arenu víš, kdybychom to vyhráli. Začneme tady mušketou ze zádu, jo? A sakra, Ram Rider. No, tak to je pecka. Já Ram Rider, hej, taky to tak máte, že s některýma kartama, že když je pošlete někam vy, tak vám to v pohodě skantrujou, a když jde to proti vám, tak jako nevíte prostě, jak to skantrovat. Já to tak mám totiž. A hodně mě to štve, jo. A Ram Rider je dost OP, jo, jakože dost. Dobré, máme 10 elíků, tak tam asi, jo, dáme lávu, dáme tu Tombstone, nemáme Skarmu. Ta neudělala vůbec nic. A do prčic. No, nazdar.
On se stihl rozběhnout, to si děláš srandu. Ne, ne. On to hraje dobře, hlavně my nemáme moc možností, jak mu kantrovat toho prince. Protože on má toho Ram Ridera, že my musíme na něco vyčerpat tu skarmu a co budeme bránit tím, to, čím budeme bránit toho druhého. Jako možná toho prince, třeba Betama, jo. No dobré. Už ani nevím, co to tady bylo, barbaři asi. Láva nám tam skoro zničila taverku a jo, teďka to máme do prčic. Teď tam dáme ten tombstone, teď se to vyplatí. Protože tam máme ty bety, takže super, teď se to vyplatilo. Ale jako on není daleko od toho, aby nám zničil obě ty taverky, jo. Máme vyšší level Dark Prince. K tomu tam máme ještě taverku a mušketu, takže náš Dark Prince Dark Prince od Kaplana poradil úplně perfektně. Dáme lávu ze zádu a do prčic. Ne, no tak. Nesmíme čerpat všechno, musíme mít něco na toho prince, jo. Musíme mít Betty a Tombstone. To už jsme se naučili, to je docela v pohodě kantr. Dobré, teď tam dáme ty miniony, Betty nechci furt čerpat, protože já se toho prince dost bojím stále. Ty vogo, nezničí nám to oni? Oni nám to zničí. Ty vogo, Dark Prince! No. A my, kam tohle bude zajímavé? My tam máme teď dvě lávy. Hej, já už totálně kašlu na bránění. Jdem tam. Já chci být v té Spooky Town. Ježíš, nějaký Ram Rider a Prince. Yes, máme to. To je best emote, jako jsem rád za to, že ho mám tady ten jsem fakt rád za to, že ho mám. A teď máme... Pozor. Jej. Super. Co tady máme? Co tady svítí nově? Nic už. OK. Hele, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte tohle z toho video, budu strašně rád, když tuhle sérii přijmete v otevřených náručích. Já se s váma loučím a u dalšího videa čau!